Já to rovný v hlavě. Já jsem mal výrok, odkazí a on se tak tomu založil, ale to a nemá ani odnatěrně. To mi nevyšlo. Tak si ti pídi dva dohy, tak tedy vyjdu. To To se stalo, Marti! A potom šprinti, vole! Ale se skoro natěhl, ty vlasti. Zabudol, že já musím, že musím za ní. Můžeš. Nožák, ano, krapa. A vrtulka!